Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Úderná dvojica, Vilko a Práža. Čau, kluku. Ahoj. No a dnes sa budeme baviť o Manchester City. Takže medzi nami vítam aj fanúšika tohto klubu, Daniela. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. No a postupne si prejdeme vlastne túto sezónu, nové posily a to, čo bude musieť Manchester City v nastávajúcom prestupovom okne vyriešiť. Takže začíname aktuálnou sezónou. Mám tu nejaké zhodnotenie. Takže Liga zatiaľ 37 zápasov, 78 bodov, FA Cup vypadnutie v semifinále s Arsenálom, Carabao Cup víťazstvo, no a Liga majstrov je tam momentálne 8 finále s Realom a v prípade postupu čaká na City jeden z dvojice Lyon-Juventus. Takže Práža, ako by si zhodnotil sezónu Manchesteru City, i keď sezóna vlastne stále beží a tá Liga majstrov ešte môže zohrať pri bilancovaní dosť veľkú úlohu, ale tak zatiaľ. Jo. Jako ta Liga mistrů bude naprosto rozhodující, jak dopadne. Ale určitě to nebyla taková sezóna, jakou si třeba fanoušci City představovali nebo jakou očekávali, ale určitě se nedá říct, že by to byla špatná sezóna. City byly horší než v minulých letech, o tom to je jasný, o tom jako žádná, ale asi ten takový výkonnostní pokles dával trochu smysl po těch dvou letech, kdy City byly fakt jako totálně dominantní a byly vynikající. Ale i tak, jako myslím si, že vítězství v Carabao, ten FA Cup je trochu hořký, ale pořád je to semifinále a teďka pravděpodobně postoupí přes Real. V lize jsou druhý, což není žádný zázrak, ale vzal bych to jako takovou sezonu, na kterou nebudou vzpomínat, nebo za pět let se na ní nespomene, ale zároveň si ani nemyslím, že to je nějaký jako propadák, to určitě ne. Myslím si, že je to obstojná sezona a asi nemluvil bych ani o žádný krizi nebo o něčem podobným, jenom ten standard byl v posledních letech tak extrémně vysoko, že teďka se to zdá jako hrozně špatný, ale ve finále to vůbec jako vlastně ani tolik špatný není. Jo, úplně souhlasím prostě. A já jsem to popravdě trošku čakal prostě, mať tak dvě brutálné sezony, kdy mali 100 bodov v sezóně 17-18 a 98 v sezóně 18-19, to jsou prostě absolutné rakety. A zopakovať to trikrát po sebe, ja už som popravde tvrdil, že ani dvakrát po sebe to nepôjde zopakovať. A oni to urobili dokonca dvakrát, no a tá krivka Liverpoolu proste išla smerom nahor a to City už proste trošku muselo akože dropnúť. Môžu mať maximálne 81 bodov, pár víťazstiev, možno jedno, dve naviac a reálne by sme mohli hovoriť, že aj tak majú majstrovskú sezónu, ak by Liverpool nebol tak dominantný. Dan, ako hodnotíš sezónu Manchester City ty? Spokojnosť? Spokojenost. No, první může být jenom jeden, že jo. Letos to bylo zasloužení jako pro ten Liverpool. Nekompromisně po těch 30 letech si to konečně jako zasloužili. Říkám konečně, jako prostě jim to přeju. Super výkony. A my jsme se letos prostě museli spokojit s tím druhým místem. Carabao Cup to je jako pohár, to se ani jako to nikoho moc nezajímá. A teď ten Arsenal, no, to celkem jako bolí, ale jako v komunitě se spíš řeší dlouhodobější problémy než letošní sezóna. Tam prostě bylo místo jen pro jednoho, to byl Liverpool. Uh-huh. A v čem byla podle těma možná tato sezóna odlišná od těch jiných? Určitě to byla konzistentnost. Navíc jsme se nedokázali vypořádat s odchodem Kompaniho. Trochu jsem nepochopil naše přestupové období v létě. Nad tím jako přemýšlím znova. Čekal jsem příchodem Kancela, který je neuvěřitelný, že Pepek bude zkoušet nový soupisky, nový formace. A Kancel prosadil celou sezonu, odehrál tuším něco málo přes 14 zápasů, něco takového. A minuta je strašná, přitom kvality na to má. Teď včera, předvčírem, jsme hráli proti Watfordu. Pepek ho vyzkoušel na levém backu a myslím si, že tam zahrál o dost líp než třeba Mendy nebo Zinchenko. Takže abych odpověděl v finále na otázku, tak konzistentnost. No. Chyby v obraně, Ederson nebyl tak výtečný jako loni. Práža, ty si v jednom podcaste, myslím, že to bolo o Liverpoole, povedal, že vlastne trošku s nadsázkou samozrejme, že vlastne ako keby Manchester City vyhral titul Liverpoolu a to si vlastne narážal na tú obranu.
Ešte by si tam k tomu niečo doplnil, že v čom bola táto sezóna City iná oproti tým predchádzajúcim? Máš dobrou paměť. já si myslím, že to bylo dobře vystihnutý v tom, třeba ten Cancelo, to byl jako jeden fakt z těch klíčových přestupů, kdy já jsem to už v létě jako ten přestup Cancela kritizoval, protože já Cancela vidím jako top 5 pravýho beka, jakože v top 5 pravých becích, že v nějakých ohledech je za mě dokonce lepší jak Walker, ale já jsem ten přestup jako vůbec nechápal. No, minimálně směrem dopředu jako jednoznačně. Dozadu tam je Walker zase lepší, ale mně šlo hodně i o to, že tím, že přišel Walker, tak vlastně nezbyly buď peníze, anebo ani nevím, proč se vlastně jako nekoupil stoper. Takže tam prostě točí se to okolo středu obrany. A to druhá věc, ono možná by se to ještě nějak přežilo a ten problém by nebyl takovej. Jenomže častý zranění vlastně Laporta, to úplně zničilo, protože Laporte byl lídr defenzívy i v době, kdy byl Kompány v City, tak to nebylo o tom, že by to stálo na Kompánem, myslím poslední dva roky. Ten lídr byl Laporte. Takže, nebo takhle, lídr v kabině možná Kompány. Lídr výkonami. Takhle, lídr, přesně tak, lídr jako výkonama. A právě ten Laporte je pro mě jako nebo byla největší absence a jeden z těch největších důvodů, proč se City tolik nedařilo. A druhá věc, ještě o který se možná tolik nemluví, tak je i dvojice Rodri Fernandinho. Já Fernandinho kritizovat v žádným případě nebudu, protože za mě to jako není stoper. Ale spíš ho chci pochválit, protože za mě Fernandinho byl absolutně jako dokonalej, když hrál v defenzivní záloze. Možná lidi, kteří nás sledují už delší dobu, tak si budou pamatovat, jakože pár lidí si ze mě dělalo srandu v komentářích, když jsem dělal jako nějaký ty rozebrána a tak. A že s Fernandinha dělám, že je to jako druhý Ronaldo, který ale umí bránit jako Kante, že prostě umí úplně všechno, ale ono to tak v uvozovkách skoro jako je, že Fernandinho byl pro mě absolutně, ale absolutně dokonalej pro tu defenzivní zálohu a Rodri to za mě nezvlád letos. A to byl druhý důvod, proč na tu obranu byl takhle obrovský tlak, protože za mě Rodri směrem dopředu vynikající, odehrál fakt několik výborných zápasů. Já jsem mu na začátku sezóny hodně bránil Rodriho, protože mě se líbil pozičně a mě se líbil s míčem na noze, ale to, co nemá, tak je energie Fernandinha. A taková ta zarputilost a chuť i nakopat soupeře, který ho to trochu prostě bojí a není mu to příjemný, nechce do toho prostoru znova jít. A on prostě fyzicky to oproti Fernandinhovi nezvládal. A tam si myslím, že je jako druhý problém, a což se ale pojí s tou defenzívou. Defenzivní záložník a střed obrany, tam za mě byly jako ty největší problémy. To, že Ederson udělal potom nějaký chyby, OK, tak taky neměl dobrou sezónu, ale myslím si, že ten hlavní problém byl jako trošku jinde. Detailně se na to ještě pozrieme. Každopádně prejdeme teraz trošku také aktuálnej veci, a to by vlastně rozhodnutie o zrušení dvojročného zákazu hrania európskych súťaží a potom sa vlastne vrátime konkrétne k tým postom, prestupom, budeme to viac hodnotiť, ale to je taká ešte pomerne aktuálna vec stále. Takže ako ste určite už zachytili, City vlastne zrušili ten ban, taky sa znížila pokuta z 30 na 10 miliónov eur, no a tým pádom môže hrať City aj v nasledujúcej sezóne Ligu majstrov. Daniel, vedel by si nám to nejako približiť, že o čo tam išlo, ako to celé vlastne prebiehalo, prečo to vlastne City zrušili alebo niečo také, máš nejakú informáciu takú, ktorú možno my nemáme o tomto? No to je ono, my nevidíme úplne, co se stalo v tom jednání. Dôležitý je to, že ban jakoby dal UEFA a po neúspešném odvolání UEFA se jako právnický tým Manchesteru City obrátil na Evropský sport pro fotbal, nebo něco takového, jméno přesně nevím. CAS zkrátka. Je to tak. A ty nemají s UEFA jakoby nic společného, to je vyšší orgán. A mně se líbilo, co řekl nedávno Mourinho v rozhovoru, že pakliže se jakoby prokázala jejich nevina, tak přece neměli platit nic. A Tuto reakci už Joseho Mourinha tu mám, můžeme je prečítat. Ano. Ak sú nevinní, nechápem, prečo majú platiť pokutu. Na druhú stranu, pokiaľ nie sú nevinní, nemali im zákaz zrušiť. Tak či onak, toto rozhodnutie je úplná katastrofa. A ja s tým úplne
Jo, sorry, to skáču, ale já taky naprosto. Mourinho nemusí ho mít každý rád, ale často on je ten, kdo řekne ty věci na plnou hubu a ono dost často, ok, když dáme pryč ty treštolky, tak on tyhle věci jakoby dávají smysl a já s tím jako taky souhlasím. No. Já upřímně do toho právě ani tolik nevidím, nebo proč vlastně se to zrušilo ani kvůli čemu to vlastně bylo, tak to tady může možná i lidem přiblížit, že možná nejsem jako jedinej. No tak původně jako to bylo kvůli finanční fair play, že? Ale o tom, jak, čím se obhájili City, to se ani v komunitě jako nějak neřeší, respektive ty informace se prostě nedostaly ven. Bůh ví, jak je to se svědomím vlastně, jestli to probíhalo jako v nějakým legálním řešení, protože kdyby přece se nic nedělo, tak UEFA ten dan asi nedá. Tak, A jenom, sorry, že to skáču, ale dala UEFA nějaký jako stanovisko, proč ten ban dala? Víš, jako nějaký vysvětlení takových těch důvodů, že proč jim ten ban udělili? No, stejně tak jako tehdy, Chelsea to tuším měla, že nějak špatně se snažila o přestupy nezletilých hráčů, tuším, tak my jsme to měli prostě kvůli špatné, jakoby, no, ne ekonomice, prostě jsme neprodávali hráče za tolik, jako jsme je kupovali. Okay. Čistě finanční fair play. A City vlastně nadhodnotilo svoje akože marketingové príjmy, že oni vlastně ako keby tvrdili, že dostali viacej, alebo niečo také tam ešte bolo. To jo, tak to já nevím, upřímně. O tom jsem neslyšel. Jo, já jsem to teda taky slyšel, nevím, jako jestli to je úplně pravda, ale já jsem právě slyšel to, že oni vlastně mají nějaký firmy právě jakoby v Kataru, no a ty firmy nějak přes někoho jim dali sponsoring, který byl jako nesmyslně velký, aby to tím vlastně urovnali a zažehnali. A vlastně tím urovnali vlastně fair play. Jo. Takže vlastně to obešli, ono to ve finále asi není jako úplně porušení, jenom je to takový jako, je to taková ofabalská pravda, no. Inak každopádne mám to aj vyjadrenie klubu, ktorý dal nejaké takéto vyjadrenie. Klub víta dnešný verdikt CAS a považuje ho za potvrdenie pozície, ktorú hájil celý čas. Podľa verdiktu niektoré obvinenia voči porušeniu finančných pravidiel už boli aj premlčané. Tam je doba vlastne 5 rokov, že vlastne oni ich porušili pred tými 5 rokmi a to už sa vlastne spätne nemôže hodnotiť. Klub sa ďalších porušení finančnej fair play nedopustil, zle však spolupracoval s nezávislými vyšetrovateľmi a preto sa nevyhol pokute. Tá stále z pôvodnej výšky zredukovala na tretinu. Čiže tam ide vlastne o to, že oni dostali tú pokutu za to, že nejako nespolupracovali s tými vyšetrovateľmi, alebo tieto veci, každopádne je to už proste právo, politika. Do toho by som asi už ďalej nešiel, každopádne je to jedna možno v úvodzovkách z najväčších posíl Manchesteru City, pretože ak by ten ban potvrdili, tak to leto by mohlo byť ešte viacej zaujímavé. Môžeme sa baviť možno o odchode Kevina De Bruyneho a možno aj ďalších lídrov celého týmu. Čiže určite skvelá správa a možno prvá veľká posila pre City. Presne tak. Souhlasím. Každopádne, poďme už na tie hrácké veci. Ešte, jak ste na tom vy s tým ako hodnocením? Nebo s tímhle výsledkem? Ste za to rádi, nebo byste byli radši, kdyby to dopadlo nějak jinak, aby jsme jenom to tímhle uzavřeli. No samozřejmě jsme rádi. Jak říkal Vilko, hlavně Kevin už se vyjadřoval, že si není jistý, jestli by vydržel hlavně s jeho věkem a momentálně s formou nejlepšího záložníka na světě v týmu, který dva roky nebude hrát Ligu mistrů. Že jo? A myslím, že by nebyl určitě jediný takový Sterling a spoustu našich hvězd by určitě uvažovali o odchodu, kdyby přišla nějaká lukrativní nabídka. A proto můžeme vlastně být rádi. Nejdříve se jako spekulovalo, že se to jen sníží na jeden rok, ale nakonec se to dopadlo takhle a myslím, že víc jsme si přát nemohli. Já osobně, jako z pohledu nějakého nezávislého fotbalového fanoušika, hoci mám na sebe dres Manchester United, jsem za to aj celkom rád. Hoci možno to poškodí práve United, ktoré môže stále skončiť 5. Ale Manchester City by chýbal v Lige majstrov a proste bola by to veľká škoda pre futbal. Ale nejaké hádzať súdy, že či... Mne sa líbilo... Neviem, je to proste právo. Mne sa líbilo klubové vyjadrenie k tomu, že,
že je taky rád, že se ten ban zrušil, protože kdyby se nezrušil, tak City bezkonkurenčně vyhrál ligu, protože by se nemuseli soustředit na Ligu mistrů. Tak to je jo. Takový vtipný, jo. Na druhou stranu, kto ví, aké by boli tie hrácké akože zmeny, no? Keď ti odíde De Bruyne najlepší záložník, je to citeľná strata. Možno by už City nebolo tak konkurencieschopné. Ťažko povedať, no. Každopádne... Jo, ja som jenom k tomu, no? Som sa chtiel dostať. Ja mám úplne stejný názor. Ja som taky rád, že City sú zpátky. Právní věci prostě vyřeší se, do toho taky úplně šťourat nechci, ale primárně jsem rád, že právě hráči jako Kevin, Sterling a tak dále a celkově prostě tým Guardioli bude v Lize mistrů, protože o to nám jde, chceme hlavně vidět jako fotbal. I když z pohledu fanouška United samozřejmě by to pomohlo, ale globálně, když se podíváme na fotbal, tak jsem určitě hodně rád, že City zůstává a bude i příští rok v té Lize mistrů. A chce sa nám veriť, že všetko bolo urobené správne a že City si nejako ten ban proste nevykúpilo. To sa asi stalo, ale mne to asi ani nevadí. To sa asi stalo. To sa asi nevadí. No. To sa určite nedozvíme. Ale i kdyby asi, tak mne to asi ve finále jako úplne tolik nevadí. Pro mňa je proste furt primární ten fotbal, takže ja chci vidieť ty nejlepší hráče v tých největších zápasech, takže... I kdybys to vykoupil, jak jsem s tím OK. I když to není úplně lidsky správný samozřejmě, ale fotbal je pro mě ta priorita. No. OK, pojďme už ale na tu aktuální sezónu. Začínáme nějakým zhodnotením posíl. Vy si to už trošku načrtli, ale můžeme se v tom rýpat teraz trošku viacej. Prvá posíla Rodri stál 70 milionů, odohral 76% všetkých zápasů v Premier League v základě, a celkovo 73% všetkých minút. Vieme, že na jeho pozícii nastupoval Fernandinho, ktorý tam bol proste dokonalý. Práže, ty si to už povedal, že nenahradil ho úplne dokonale. Na druhú stranu, nahradiť Fernandinha je extrémne náročné a stále môžeme hovoriť, že to bola Rodriho prvá sezóna v Anglicku, v Manchester City, pod novým manažérom. Zvládol to až tak zle. To určitě ne. Tam jenom, on nebyl ani špatný, on byl jenom průměrný. Určitě ne. A tam šlo spíš o to, že Fernandinho nastavil tak vysoký standard, že reálně v tu dobu nikdo nebyl lepší než Fernandinho. Nikdo. V tu dobu nikdo, prostě to defenzivní vlastně. Záložník, to k němu se nikdo v tu chvíli neblížil, ani Kante. A ten problém byl ani ne tolik samotný Rodri, ale právě to, že Fernandinho stárl. A mě úplně dávalo smysl, že ho nahradil někdo, protože já jsem volal po tom, že si ty nutně musí koupit defenzivního záložníka. Já jsem byl, Rodri byl dokonce jedno z jmen, který jsem jmenoval, že by byly jako vhodné náhrady, nebo zajímavé náhrady. Takže já jsem jako s tímhle úplně spokojený, já za to bych si vůbec Guardiolu jako nedovolil kritizovat. Ale ten problém toho celého bylo to, že tam chyběl stoper. Ono ani nejde tolik o ten point, že Rodri nahradil Fernandinha, ale ono, kdyby tam byl ještě nový stoper, jo, dejme tomu, že prostě v létě by do City přišel nový stoper, spolu s ním by tam byl Laporte a tyhle nový stoper, jako kvalitní někdo samozřejmě, a Laporte by spolu hráli většinu sezóny. Což by znamenalo, že Fernandinho by vůbec nemusel být na stoperovi a Rodri by nemusel hrát takovej počet zápasů. A naopak by se mohl pomalu aklimatizovat a já bych úplně byl v pohodě, nebo v ideální scénář bych viděl právě takovej, že by hrál 50% Rodri a 50% Fernandinho, nebo 60% Rodri a 40% Fernandinho, s tím právě, protože Fernandinho fakt už stárne a je potřeba ho pomalu, ale jistě nahradit. A ideálně, aby se takovýmhle způsobem střídali a to by byla ideální scénář pro všechny. A dobře, i kdyby se nestřídali, tak stejně Rodri měl velký problémy v tom, že za ním hrál třeba Stone s Otamendim. Jo, a jakože oba dva už dlouhodobě kritizují. Otamendi podle mě na City jako nikdy neměl. Stones měl potenciál, ale podle mě to nezvládl v hlavě. A tam byl druhý problém Rodriho. On za sebou neměl ty lídry. Kdyby měl za sebou Kompányho s Laportem, je to úplně něco jiného. Nebo Laporta s novým stoperem. Je to úplně něco jiného. A i ty výkony Rodriho by šly nahoru. Jenomže on právě vzhledem k tomu, že tam měl ty stopery, který na tom kvalitativně nebyly zas tak dobře, tak on musel dělat toho víc, než bylo normálně potřeba. No.
a Fernandinho mu nemohl pomoct, protože on byl na stoperovi, takže to byl takový trošku jako začarovaný kruh, ale určitě bych Rodriho nekritizoval, určitě bych nekupoval novou náhradu, Rodrimu úplně věřím a myslím si, že on dlouhodobě bude výborný v City, jenom toho na něj tu první sezonu toho bylo hrozně moc a hrozně moc věcí hrálo proti němu. Absolutní souhlas s tou poslednou vetou. Daniel, ako ty hodnotíš Rodriho jako posilu? Já bych to taky vzal hlavně z dvou pohledů. Důležitý bylo, jak řekl Práža, Fernandinho prostě nastavil laťku moc vysoko. A v první sezóně, nejtěžší lize na světě, se tomu těžko dá prostě vyrovnat. Když přijdete z defenzivního Atletika Madrid troufám si říct, nejofenzivnějšího týmu v Evropě, není to jednoduchý. Jako, i když tu ofenzivní stránku zvládl celkem v pohodě, nebylo to prostě Fernandinho. Druhý pohled je, že konec předešlé sezóny, kdy defenzivní střed vypadal jakože Laporte, Kompany a Fernandinho a v říjnu to byl Otamendi, Fernandinho a Rodri, kdy ani jeden hráč nehrál na jakoby svým postu jako minulou sezónu. Což znamená, že byla kompletně překopaný, což znamená, že byl kompletně překopaný střed obrany. Nemohlo se čekat, že se to prostě chytne, abychom hráli, že se nic nestalo. Souhlasím absolutně, tam myslím. Každopádně určitě Rodriho přestup se nedá hodnotit negativně. Taky určitě. Mu věřím do příštích sezon a potenciál tam je vidět. Určitě ano, myslím si, že Rodri bude ještě pevnou súčasťou základu City dlhodobú dobu. Potom poďme na ďalší prestup, ktorý sme už opäť trošku načrtli. Tým je vlastne Cancelo, ktorý prichádza za 65 miliónov eur, respektíve bol tam zahrnutý aj Danilo. Jedno asi z najväčších sklamaní prestupového obdobia 2019 leto. Cancelo odohral 33% všetkých minút v Premier League. Neviem, čo k tomu povedať. Kupujete, ako povedal Práže, jedného z najlepších bekov na svete a on jednoducho nehráva. Čo k tomu viac povedať? Práža, sklamanie? Ja to spíš nechápu. Jako, ja u Guardioli vždycky vím, nebo v drtí väčšine prípadu, i když s tím třeba vždycky nesouhlasím, tak vždycky chápu, proč ten přestup udělal a vždycky to má smysl. V tomhle případě jsem si říkal, že ten důvod bude, že se Walker přesune na stopera a kvůli tomu nepřišel stoper. To se nestalo. A to se jako nestalo a já doteďka ten přestup nechápu, ani nevím, co se stalo, ono možná i to tak bylo. Třeba to bylo fakt tak, že on zkoušel Volkera třeba na tréninku na tom stoperovi, ale on tam vlastně v zápase jako nikdy nehrál, takže nevím, jako fakt nevím, nedovedu si to představit a Guardiola určitě udělal spoustu přešlapů na přestupovém trhu během své kariéry, ale jak jsem říkal, vždycky jsem pochopil tak nějak jako myšlenkový jeho pochod, proč tomuhle jako vůbec nerozumím. My jsme se to právě ještě bavili, jednak bylo tým, že vlastně s Volkem jsme razali na stopera, to byl jeden variant, a druhý variant byl ten, že rátame, že to bude na troch stoperov. Čo možno so zranením Saného, jako že vypadne jeden krídelník, možno dávalo aj zmysel. Ale v podstatě hrálo sa raz na troch stoperov v zápase s Evertonom. Inak absolútne. Buď hral Cancelo, alebo Volker. Yep. Čiže môžeme povedať, že z Cancela sa stal akýsi luxusný cover za Volkera. Moc luxusný. Ja to nechápu z žádnej strany. Podľa mňa z žádnej strany to nedává smysl. Nedává to smysl ze strany Juventusu, ktorý sa brutálnym spôsobom oslabil. To sa ani nebavme. Nedává to smysl ze strany Cancela, ktorý šel z nejlepšieho týmu v Itálii do jednoho ze dvou nejlepších týmů v Anglii, ale ze základu na lavičku. A nedává to smysl ani ze strany City, protože zbytečně investovali spoustu peněz, který potřebuje investovat na pozici stopera. Takže reálně tenhle přestup, jenom opakujem to, co jsme říkali před sezónou, nedává to smysl z vůbec žádné strany. A jenom během té sezóny se to jenom potvrdilo. Těžko povedať, co bylo Cancelovi naslibované. Víš, on pro mě dobrovolně na lavičku asi nešel. Ne, určitě ne, ale víš takové to, že můžeš se poprat o pozici s Volkerem. To možná mu bylo řečeno, víš, ale... Ani za těch podmínek bych z jeho pohledu do toho nešel. Až moc sejskátní krok, nakonec se mu to fakt nevyplatilo. V Juventusu měl stabilní pozici, nejlepšího krajního beka v lize a
tady se o to připravil. Jak jste řekli, pochopil bych to, kdyby Guardiola zkusil formaci na tři stopery, s tím, že Walker hrál toho krajního stopera i v anglický repre a nepodával tam vůbec špatný výkony. Mně naopak přijde, že Walker je o dost lepší do defenzívy než do ofenzívy. Že Cancelo by nám přinesl o dost víc na tom kraji než Walker určitě. Právě. Určitě, to jsme asi čakali všetci. Buď Walker na stopera místo Kompanyho na troch stoperov, prostě hoci jako, ale ty kokso priniesť do týmu takého krajného beka za také prachy a mať ho jako cover, tak to je hodně velký luxus. A ako si už vravel Daniel, že v poslednom zápase ho skúšal na ľavom bekovi a to je niečo, čo som tiež tak trošku nechápal, že OK, na pravo máme plno, ale že prečo ho nedať na ľavo? Akože horšie ako Mendy ani Zinčenko by tam určitě nezahral. Já jsem taky na to čekal upřímně hodně dlouho. Ono se nedá říct, že Mendy je vyloženě horší levej back, než by teoreticky mohl být Cancelo. Mendy má období jednoho nebo dvou měsíce, kde je neskutečný naprosto, ale pak po zbytek sezóny o něm neslyšíme a na hřišti ho ani nevidíme. A najednou tam prostě zkusili toho Cancela, ten k tomu má asi nějakou motivaci, prosadit se prostě na místě, kde není taková konkurence, i když tam máme tři neúplně kvalitní, tři průměrní hráče, tak to chytil za pačesy a teď fanoušci, včetně mě, hlasají, ať to tak zůstane prostě. Předvedl tam o dost lepší výkon než Mendy a Zinčenko dohromady za poslední dva měsíce. Mm-hmm. Luky, ty nesi fanoušikom krajných beků, kteří hrají cez nohu. To asi ani já. Na druhou stranu fakt Cancelo na ľavého beka asi by nebola o dosť horšia varianta, ako tam hrať s často zraneným Bendym, ktorý má navyše kolisavé výkony a takisto ani so Zinčenkom, ktorý proste je vlastne ofenzívny záložník prerobený na ľavého beka, nazvime to tak. Je potřeba se podívat na to, proč se tenhle krok stál. To, že leví beci nehrajou dobře, OK, to s váma souhlasím. Na druhou stranu, co je největší přednost Cancela? Jsou to centry, je to ofenzivní část, což na levý straně nemůže předvést. Naopak Walker je výborný směrem dozadu, ale do těch centrů se stejně dostává minimálně, a když už taky nemá tak kvalitní. Takže za mě, pokud už to by se to mělo nějakým způsobem měnit, tak Walker na levýho beka, kde by zase tolik se pro ní nezměnilo, protože on fakt směrem dopředu, nevím, jak konkrétně, kolik třeba vytvořil šancí, nemám u sebe čísla, ale podle mě to moc nebude. Naopak Cancelo by mohl hrát na pravý straně a směrem dopředu on má obrovský přínos, takže když už tímhle způsobem vůbec nejsem proti, ale Cancelo vpravo a Walker vlevo. Je to mnohem logičtější, nedávalo by za mě, jako logicky nedává smysl mít vpravo Volkera a vlevo Cancela z toho pohledu, že vlastně Cancelovi tím ubereš tu ofenzivní sílu, to je tam, kde on je silný směrem dopředu. A co? Za mě to len skôr tak potvrdzuje tu pozici Volkera v týme, že je napravo, na svojej pozici, na svojej straně a trošku to dává do úzda právě toho Cancela, že víš, jako to je, prostě i v těch mládežnických akože súťaže a tak, prostě nemáš vždy hraj, dajú ti na levého beka. No, mně se právě naopak zdá, že by ten levej bek s Volkerem dával o dost větší smysl. Protože první sezónu, co k nám přišel jako z Tottenhamu, tak ze Sterlinger na té line, když ještě hrál pravýho, tvořil jeden věřitelný duo, rozuměli si spolu, tudíž jsem i nějak čekal, že jakmile se Sané zase dlouhodobě zranil a Sterling přešel doleva, že by to spolu mohli zkusit i na té levé straně. Tudíž bych já z mýho pohledu neřekl, že ta pozice pravýho beka by měla být tak ustálená, jako právě je. Nevím, jestli z toho má Walker strach, nebo nevím. Mně přišlo s tím Sterlingem, když byli na lejně, že si rozuměli a bylo to lepší o dost než teď. Když je tam Mahrez, který se hodně tlačí do středu, nebo Bernardo, který je skoro identický, má identický styl k Mahrezovi a tomu Walkerovi to prostě tolik nesedí, jako když tam byl Sterling. Jo. Já bych k tomu právě doplnil to, že ono z pohledu týmu, to za mě jednoznačně dává smysl, je to naprosto logický a pokud si dáš pro a proti, tak tě nemůže napadnout to ani udělat jinak. Ale ten problém může být na straně Volkera, protože ono z krátkodobého hlediska pro tým jednoznačně, ale z dlouhodobého
ty seženeš lepšího beka, než je Walker. A vem si, že z pozice toho Walkera by teďka hrál Cancelo na pravém beku a on by tam hrál pravděpodobně výborně, protože za mě je to fantastický obránce. A on by tam hrál, nebo takhle, hrál by tam výborně a už by si vybudoval nějakou tu pozici, kdy přece jenom teďka nemá žádnou pozici. Vybudoval už by si nějakou pozici do budoucna, do té příští sezóny a na levýho beka určitě seženeš někoho lepšího než je Walker. Protože Walker je primárně jako pravý bek, tak tam seženeš určitě leváka, dejme tomu Chilwell třeba. Určitě tam zahraje líp už jenom to, že nebude muset hrát přes nohu jako krajní bek. Takže z dlouhodobého pohledu to ze strany Walkera chápu a dává to smysl, ale ze strany klubu a ze strany Guardioli vůbec ne. A asi tak, jako nedáváme to prostě takhle, tady z toho pohledu smysl, jenom jsem chtěl jsem tam doplnit tu stránku toho Walkera, který se na to může dívat právě z toho dlouhodobého pohledu, aby hrál nejenom letos, ale i za 2-3 roky v základu. Za mě to len potvrdzuje, jako jsem už povedal, tu pozici Walkera v týme, která je zřejmě daleko silnější jako pozice Cancela. Mm-hmm. A popravdě, čakať od Cancela aj v dalších sezónách niečo viac, už keď v tejto sezóne bol tak často opomíjaný zo zostavy, no neviem. Sám som vedavý, ako to bude s Cancelom v ďalšej sezóne. Podľa mňa odejde v lete, proč by tam zostával? Akože, co by dělal na lavičce, proč by to dělal, to by bol blázen, kde by zostal úplný šílenec, ako. Takže ty čakáš, že Cancelo bude odchádzať v tejto sezóne? Jo, ako, takhle spíš by mi nedávalo smysl, kdyby neodešel. Jakože proč by zůstával na lavičce? Teď on může jít kamkoliv a kromě, za mě je i lepší jak Walker, ale kromě Liverpoolu by hrál v základu úplně všude, víš co. Takže určitě by to dával smysl. Možná návrat do Juventusu? Pro Juventus by to bylo dokonalý otázka, jestli se Cancelo chce vracet. Ne, tam jde Šíli, o to ne, přesto nejde vlak. De Šíli s Danielem jsou velká konkurence, ale myslím si, že by to mohl zvládnout. Kvadradom. No. No, je to tak, ale smysl mi nedávalo ani jeho příchod, tudíž by ani nemuselo dávat smysl, kdyby tady zůstal, ale ta šance tu pořád je. Stát se to určitě může. Já bych mu tu šanci dal, samozřejmě to není o mně, ale když se teď na poslední dva zápasy chytne na levém beku, Bůh ví, co mu tam ještě naslibují, tak je to možný. Mě by, taky z jeho pohledu by určitě dával smysl odejít. Má nějakýkoliv top klub v Evropě. V Juventusu byl neskutečný a pro ní nemá smysl zůstat. Jeho vytížení prostě není takový, jaký by si zasloužil. Na druhou stranu, keď príde stoper, ktorý určitě príde a príde zrejme aj ľavý bek, tak jeho pozícia je absolútne ešte horšie, ako keď možno prichádzal do klubu. Pretože tam sa možno rátalo fakt s tým Walkerom na stoperovi. Ak príde nový stoper, Walker a stoper asi nemôžeme rátať a tiež nebudeme môcť rátať, že vytlačí nového ľavého beka, ktorý bude top kvality. Souhlas. Potom tu máme ďalšie posily, ktoré sú už také menšie. Pedro Poro 12 miliónov, Zach Steffen 6,8, oni vlastne aj tak hosťovali, do toho nejako ísť nemusíme. Každopádne máme tu ešte jeden nákup a tým sa nejako prehupneme vlastne možno k problému Manchester City. Tým bol Angelino, ktorý stal 12 miliónov, prišiel v lete, no a v januári vlastne hosťoval v Lipsku. Každopádne teraz už je hráčom opäť City, vrátil sa z hosťovačky, ktorá vypršala 1. júla. No a Angelino na hosťovaní odohral 80% všetkých možných minút. No a teraz čo s ľavým bekom? Máme tam Mendyho, ktorý odohral v Premier League 19 zápasov, Zinchenko tam odohral nejakých 18, Angelino tam odohral nejaké zápasy s tým, že samozrejme tam boli aj stredania, to je dokopy. Takže máme tam troch hráčov. Kto ostane? Kto príde? Respektíve kto by mal ostať? Máme tam Mendyho, Zinčenka, Angelina. Ako by ste riešili tú situáciu na ľavom bekovi? Luky, môžeš ty? Ja osobne som asi pro Angelina. Jako číslo jedna. Myslím si, že... Číslo jedna je za posilou? Nejsem si istý, jestli bych úplne investoval do levýho beka. Otázka, o jakým se bavíme budžetu. To je ťažko povedať. To je práve hodne ťažko povedať, no ale pro mňa priorita pro City je stoper, to je jako jednoznačne,
A pokud odejde Sané, tak za mě i křídlo. Sané odišel. No takhle, sorry. Protože takhle, odchod Saného už je potvrzený. Takže za mě i křídlo, protože Mahrez šel hrozně nahoru. Jako hodně se mi líbí určitě. Poslední dobu. Fakt hraje hodně dobře. A Sterling hraje, ten hraje vždycky dobře, i když to není úplně tak dokonalý. Ale Bernardo pro mě prostě není křídlo. To, jak tady Dan nahazoval s tím, že Bernardo a Mahrez jsou podobný, tak jsou, ale ne úplně tak. Jakože Bernardo je mnohem pomalejší a jakože o dost pomalejší než Mahrez. Takže Mahrez je pro mě Bernardo prostě hráč, který by měl nahradit Bernarda, toho Davida Silvu. Davida Silva. Pro mě taky, jak jsem je porovnával, bral jsem to čistě z toho, když oba hrajou na pravém křídle. Já taky mám Bernarda spíš za ofenzivního záložníka, protože když byl Kevin zraněný, tak nebyla vůbec jednoduchá úloha zastoupit a on to skvěle zvládnul. A hádám, že se k tomu ještě dostaneme, ale já ho vidím jako právě náhradu za Davida Silvu. S tím, že tam máme ještě samozřejmě Fodna, který poslední měsíce dostává spoustu šancí a hodně je využívá. Tudíž bych taky právě řešil křídlo spíš než ofenzivního záložníka. Mm-hmm. Pojďme ale zpět k tomu budžetu a tam ještě určitě přijdeme k Fodenovi a k křídelníkovi. Okay. Co se týče toho budžetu, tak teďka otázka. Priorita stoper, tam prostě je potřeba top kvalita a nejlepší možný stoper, který bude na trhu a bude vyhovovat Guardiolovi. Druhá priorita, křídlo a za mě osobně asi levý křídlo, protože já jsem fanoušek Sterlinga spíš napravo, teda upřímně. Určitě. A pokud zbydou peníze na levýho beka, nejsem určitě proti. S tím, že pokud by měl někdo zůstat, tak Angelino jako dvojka. Pokud peníze na levýho beka už nezbydou, tak Angelino jako číslo jedna a jako dvojka asi Zinčenko. Mě docela přirostl k srdci. Defenzivně občas jako nestíhá rychlostně, ale mě se do toho stylu Guardioli prostě hodí. On je fakt na míče jako absolutně vynikající a několikrát jsem ho chválil, jenom jeho problémy vyrovnal z výkonu, ale nikdy on fakt dokáže zahrát absolutně fantasticky a tu roli, kterou má v systému Guardioli. Myslím si, že nikdy jinde by levýho beka hrát nemohl, ale v tomhle systému, já jsem docela fanoušek toho Zinčenka a já mám rád i takový ty příběhy, kdy hráč vlastně vyjde vlastně z ničeho, kdy nikdo nečeká, že by měl hrát a možná i proto mi Zinčenko tak nějak jako přirostl k srdci, no. A Mendyho bych se zbavil. Daniel, jako to vidíš ty? S tím levým bekom? Já bych určitě levýho beka nekupoval. Máme větší problémy než levý bek. Dal bych šanci Angelinovi. V tom Lipsku podával dost vyrovnaný výkony. A dal bych mu druhou šanci. Uvidíme, jestli se jí chytí. Jak říkal Práža, prodat Mendyho. Zbytečně tehdy předražený nákup. Myslím, že by se ještě teď dal střelit za něco úctíhodného, co by nám mohlo pomoct. K nákupu jiných hráčů, který potřebujeme ještě víc. A s tím Zinčenkem to je složitý. Je to hráč pro City, jen já úplně nejsem přesvědčený, že na levýho beka. On to tam dostal, protože byl prostě levák a hořelo to tam na tom postu. On je ofenzivní záložník, vždycky to tak hrál, je to na něm vidět i v tom jeho stylu. A Bůh ví, třeba dostane šanci i na tom ofenzivní záložníkovi, když odejde David, tak nějakou tu minutu dostane a třeba se chytí. Každopádně bych ho určitě neprodával a ponechal ho v kádru. Mendy ho prodat. Mm-hmm. A teraz vám povím variant. Bavili jste se, že má City a jiné problémy, s tím úplně souhlasím. Dôležitý bude rozpočet a teraz si predstavte, že máte možnosť kúpiť Davida Alabu z Bayernu, ktorému končí rok zmluva. O rok zmluva bude stať možno 30 miliónov. Išli by ste do toho? Luky? Neviem. Jakože... Pretože 30 miliónov predáš Mendyho, možno doplatíš 5 mega a máš Alabu. A jako smysl by to asi právě z tohohle pohledu dávalo, i skrz to, že Alaba by měl sedět do toho stylu Guardioli. Hrál pod ním. Asi jo.
asi bych byl... Vě pro... alternovali aj na stopérový. Tak, na to ne, to absolutně bych vyhodil tohle. Takhle, byl bych pro v momentě, kdyby na to byl rozpočet. Ale kdybych si měl vybrat, jestli přijde Koulibaly za dejme tomu nějakých 80, anebo jiný stoper za 60 plus Alaba, tak si vyberu radši Koulibalyho. Že pro mě je ta priorita mít fakt jako extrémně kvalitního stopera uprostřed hřiště. A pokud ty peníze opravdu zbydou, ale ono se klidně může stát právě to, že ty peníze z Mendyho se můžou použít na doplacení zase stopera. Takže to je otázka. Jako v momentě, kdy zbydou peníze, jsem pro Alabu. Nemám, jako dávalo by to smysl do herního stylu Guardioli jednoznačně. Seděl by tam a byl by tam na tom beku určitě výborný. Za mě peníze, co týká nákupu Alabu, keď se bavím o nějakých 30, možno 40 milionů, tam prostě budu. Ale to je právě to výško. Neverím, že budu prachy na Chilwella, který je prostě Angličan a stojí raketu peňazí. Ale Strohu hlavně nechce prodat. Ale z toho nechce predať, to je druhá vec, prečo by ho predával. Na druhou stranu, Alaba za takúto šupku, tam proste tie peniaze nájdeš. Predáš jedného beka, predáš druhého beka a proste tam to musí výsť. Pokud to vyjde finančne OK, ale prioritu bych videl ako jinde. Protože ja věřím tomu Angelinovi, ja mu reálne věřím, ja v ňom nevidím nejaký veľký problém. Samozrejme Alaba byl by lepší, ale... Teoreticky. Asi. Za mě Alaba dokonalost do systému Guardiolu. Ale to je tam za mě i Angelino. Prostě... To je za mě jako i Angelino. Kvalita. Za mě tam je rozdíl hlavně jméno. Podívejme se na výkony, reálně na výkony Alaby v posledních třech letech. Zařadili byste ho do top levých backů? Já upřímně bych si, jako vzpomněl bych se na ní, protože jede za Bayern, ale že bych, když jsem se podíval na Bayern, že Alaba by tam, víš, byl nějak jako brutální, že bych si úplně řekl, tenhle týpek, jakoby, ten je fakt jinde. To si řeknu o Robertsna. Ale u Alaby je určitě hodně kvalitní, ale neřekl bych, že je nějak daleko výkonnostní od Angelina. Nemyslím si, že tam je nějaký obrovský výkonnostní rozdíl mezi nima. Je tam rozdíl zkušenostma, je tam rozdíl, co se týče nějaký reputace a tak dále. Do systému by podle mě sedli oba, protože Angelina je taky vynikající jako na míči. On je na tom technicky úplně skvěle. A já opřímně asi, kdybych si měl vybrat, tak já dám přednost Angelinovi. Než Alabovi. A zároveň mám prostě dát i takové to, že tohle je prostě moc Galactico Real Madrid styl, ještě za starých časů. Já prostě Angelino je i odchovanec, taky to částečně ve mně hraje tu roli. A nemyslím si, že... Ako sice je to možno štýlom Galactico, ale víš, oni nejdu vysolit za Alabu 80 milionů. Já to jako chápu, ale furt i když to bude těch 40, tak je to hodně peněz. Jako za 40, já upřímně bych radši koupil třetího stopera než Alabu. Když to ještě uzavřu tím. Za mě osobně 40 je už predražené. Keď si vezme, že Sané stal 45, OK, bol po zranění, ale tiež mal ročný kontrakt, je to produktívny futbalista, mladší ako Alaba, tak za mě 30, ako som povedal, je akože cenovka reálna. Tam proste sa nemôžem baviť o vyššej sume ako o Sanem. OK, Sané bol zranený, to je podstatné, ale proste je to produktívny hráč, ofenzívny hráč a logicky má cenu vyššiu ako Alaba. Za mňa pri Alabovi sa fakt musím baviť 30 miliónov strop. No, akože po 30 určite ne, ale... Pod ne? Hele, OK. I kdyby to bolo tých 30, tak ja osobne bych asi do toho nešel. Protože... Takhle, když se ten přestup stane, tak ho budu hodnotiť pozitívne, protože ten hráč tam sedne a bude tam hrát dobře. Ale když se na to podíváme právě z té ekonomické stránky Alaba, už jenom díky tomu, že bude stát takhle málo, tak o to bude chtít větší plat. Takhle je to vždycky s těma hráči. Když chodí zadarmo, tak chtějí obrovský platy ty hráči. A ten plat bude jak minimálně dvojnásobný než Angelino. A to minimálně, spíš víc, spíš trojnásobný než co má Angelino. Je to OK, zkušený hráč a tak dále, ale i víš, jaká je to zase trošku odkaz i pro tu akademii, když tam budeš mít teďka Fodena, budeš tam mít Angelina, máš zase odkaz pro ty mladý hráče v akademii, že mají reálně tu šanci dostat se do toho Ačka a když budou dostatečně kvalitní, tak tu šanci dostanou a nebudou se dít případy Sancho. Já osobně bych byl pro Angelina jako číslo 1 a Zinčenka jako číslo 2 i v momentě, kdyby byl Alaba k dispozici a ty peníze bych investoval
když zbydou, tak klidně do třetího stopera, protože kdo v City zůstane uprostřed obrany? Tam, za mě tam jediný Laport a OK, ještě Garcia, teďka jsem si vzpomněl na Garcia, OK. Takže za mě Laport jednička, Garcia trojka a dvojka někdo, třeba Koulibaly, nebo někdo takovej fakt jako hodně top. Nebo Varan. Ostane ti Angličan Stones, jako reálně další variant. Jako čtvrtý stoper, mě, OK. Na lavičku úplně v pohodě, tam se nemusíme podle mě bavit o třetím stoperovi, jak přijde fakt top kvality stoper místo, v úvodzovkách místo Kompanyho. Mm-hmm. Já osobně do Alabu. Daniel, ty si sa ešte nevyjadil k tomu Alabovi, šiel by si do toho, ale fakt reálne berme tú cenovku fakt nízku za takého hráča ako je Alaba, ktorý už hral pod Guardiolom. Podľa mňa už na Alabu pozdie. On sice teď měl jako životní sezónu, ale do další bych ho určitě nebral. Ano, správně, na stoperovi. On může právě zahrát jak stopera, tak levýho beka. To by nám v letošní sezóně strašně pomohlo. My jsme jako před tuhle sezónu nemohli tušit, že se Laporte zraní na celou sezónu. A v tomhle případě by se nám Alaba náramně hodil, ale to by bylo jako dočasné řešení. Ale teď už myslím, že se dá ten problém řešit o dost líp, než koupí, kolik má je, 29? 29 letý? No, určitě ne, 28 má. 28 má. Dobře, tak 28 letýho defenzivního univerzála, když přestupová politika Manchester City se pohybuje většinou pod nějakých těch 25-24 let. Což se mi moc, to se mi líbí, já to si ty vždycky chválím, jo, když a to ještě proberám u toho Koulibalyho určitě jo. Potom. Já jsem zase fanoušik toho, že jak je hráč fakt kvalitný, za dobré prachy, prečo nie? Já osobně do Alabu za takéto malé prachy by som asi šiel. Nechal by som si asi toho Angelina jako dvojku. Predal Mendyho určitě, tam není o čom. Prostě hráč, ktorý stal 50 miliónov a absolútne nenaplnil očakávania. A išiel by som takto do sezóny. No. Ak je tam šanca, ja by som šiel asi do nej. Ale ako ste už povedali, obidvaja, proste stoper a krídlo je asi väčšia priorita. Ale určite by som sa tomu nestránil proste kúpiť alebo na druhou stranu, nejakého pohľadu. On by určite nebyl tak přeplacený, jak by říkal Prá, že my máme celkem zdravou mzdovou politiku. A určite by ho nepřeplácili jen protože přišel za levno. On by si ten přestup jako určitě rozmyslel, kdyby nedostal tolik. Takže sice by určitě seděl do našeho jako systému, protože pod Guardiolou už hrál, má i ten styl, co by se k nám hodil, ale myslím, že kdyby se řešily finance, tak tam určitě problém není. Jde o to, že máme tam hodně průměrných hráčů a potřebujeme to řešit nějak do budoucna nějakým nadějným levým backem, který tam může zůstat víc než 3-4 roky momentálně. Hele, já jenom ještě ještě k tomu platu, tak ono to neznamená, že City by ho přeplácelo, ale Angelino má teďka přirozeně malý plat a Alaba by jenom dostal plat podobný jako má v Bayernu, jenom přirozeně by se mu trochu zvýšil, protože šel za dobrou cenu, ale to neznamená, že by dostal jako dvojnásobek toho, co má v Bayernu. Ale už jenom teďka to, co má v Bayernu, tak je 100% jako dvojnásobek toho, co bere Angelino, jakože neviem, aký má v Bayerni, ale treba povedať, že Bayern má fakt tie platy celkom dobre ustrážené. Aspoň tak to bolo a myslím si, že aj teraz ten plat akože v porovnaní s inými ľavými backy možno nebude tak ustrelený. Ale neviem, idem z hlavy. Jo, ja taky ale fakt tie platy v Bayerne boli proste brutálne nízke. Ale to není pravda, že by byly brutálne nízky tie platy v Bayernu. Mají to na úrovni jako velkých prostě klubů. Jasně, nejsou tam tak přeplacený hráči jako v United, ale mají tam normálně platy pro velkokluby. Teď Neuer teďka dostal obrovskou smlouvu, jakože. Dostal úplně, jakože fakt dostal raketu. Já nevím, kolik přesně teďka, ale Neuer tam. To vůbec není tak, že Bayern by hráčům platil nějak málo. Teď si pamatuju, že. Ale na druhou stranu si vezmi, Alabovi byl předložený kontrakt v roku 2016. A to je to obdobie, nechcem povedať, že obdobie, keď odchádzal Kroos, ale kedy tie platy ešte fakt nestrelali podľa mňa až tak vysoko. Je to možný. Jeden čas mal Bayern brutálne nízke platy v porovnaní s celým svetom. Proste Kroos mal úplnú šupku v Bayerne. Jo, to bylo, ale kvôli tomu taky odešel, že jo. A proto tým ostatným hráčom dali tie veľké platy.
že to jako bylo. Hele, nevím, ale minimálně si myslím, že Kilo bude mít určitě jako. Jako nevěřím tomu, že bude mít Alaba pod Kilo, to je prostě podle mě úplně nereálný. Jako že by neměl ani Kilo. Schválně. Něco jsem našel. Už to tu rátám. Našlo mi nějakom zdroji, že by mal mať okolo nějakých 180 tisíc v hrubom. Ok, dobrý, to je to třeba 130, 140 v čistým. No a kolik bude mít Angelino? 50? Určitě ano. Hmm. Tam, jako tam se o tom nebavíme, že určitě budeme nižší plat. No jo, ale to je to, o čem se bavím. Angelino bude mít 50-60, to je více jak polovina, že jo? Mhm. A ok, takže aby jsme to nějako uzavřeli, Angelino a Zinčenko, práže ty. Daniel, ty si povedal Angelino a Zinčenko tiež? Ano, taky. Mm. Dá sa s tým súhlasiť, ja dodám len ten dodatok, ako som povedal. Ak by sa fakt dal získať tak kvalitný hráč za tak malý akože finančný obnos a netrpel by to, akože kúpilo by sa aj krídlo, aj stoper a boli by na to prostriedky, som za určite. Za Alabu teda. Mm-hmm. Takže to bol ľavý bek. Presuňme sa na toho tak často spomínaného stopera, aby sme to nejako zhodnotili. Odišiel v minulej sezóne Kompány, obrovský líder, legenda klubu. V tejto sezóne sa zranil Laporte, asi najlepší stoper City a druhý v Premier League. Čo týka odohraných minút v Premier League, takže Laporte 14 zápasov, ako som už povedal, bol zranený. Otamendi 24, Garcia 8, Stones v základe 12 krát. No a potom tu máme 35-ročného defenzívneho záložníka, ktorý odohral 29 zápasov v základe, všetko na stopérovi. Takže, ako by ste riešili stopéra vy? Môžeme najprv baviť o tom, kto by mal zostať, aká by bola jeho pozícia v týme a potom sa môžeme baviť reálne o menách, ktoré máme k dispozícii. Jo. Práža? To, že zostane Laporte, je úplne jasný, že tam není asi potreba o tom nejak víc diskutovať. Určitě bych si nechal i Garciu jako stopera číslo 3, Laporte jako číslo 1, jenom abych to doplnil. A Garcia jako číslo 3, s tím, že pokud by Stones akceptoval pozici 4, tak bych asi jako nebyl proti, ale myslím si, že on chtít nebude. On může jít třeba do Arsenalu, kde Arteta se vyjádřil, že by ho i chtěl, a tam by byl stoper číslo 1. A tam je, jo, a ještě zastavím se při tom Stonesovi. Tam je to, že jeho by reálně mohlo City strelit za celkom slušné prachy. Souhlasím, je to Angličan, takže on by šel za dobrý peníze. Otamendi za mě jednoznačně pryč, tam jako já toho borce kritizuju fakt dlouho a za mě jako nemá prostě vůbec na City. To znamená, že tam zůstává Laporte s Garciou. Dane, jenom na tebe rychlá otázka, je někdo v akademii, kdo by jako dával smysl a teoreticky měl v následujících třeba dvou letech šanci se probojovat jako do Ačka a je to stoper? Byl, na jméno si teď nespomenul, on má nějaký dvouslovný příjmení a to bych si nespomněl. Momentálně na hostování, každopádně Garcia byl taky donedávno jen v akademii, že? Teď jsme ho teprve vytáhli, zařadil se do Ačka a drží se určitě, bych ho taky nechal na pozici té trojky. A Bůh ví, jestli se nedopracuje do základu z dlouhodobého hlediska. Jo, jo. Za mě, když už tam máš Garciu, tak ťahá tam ještě nějakého čtvrtého z akademie. Je jasný, že musí přijít posila. O tom se nemusíme bavit. Do akademie bych jako určitě už nelez pro dalšího hráče, když máme Garciu. Je potřeba momentálně okamžitá kvalita, jestli chceme konkurovat Liverpoolu a případně soupeřit s nejlepšíma týmama v lize mistrů. Souhlasím, jakože o tom vůbec nepochybuju, že musí přijít stoper jako a okamžitá kvalita do základu, ale já právě jsem se bavil ještě o tom čtvrtém stoperovi. V momentě, kdyby odešel Otamendi a Stones, tak já prostě Fernandinho na stoperovi vidět nechci. Což znamená, že anebo teoreticky Fernandinho jako čtvrtý stoper, asi bych s tím byl jako OK, s tím, že by Fernandinho vlastně mohl být alternativa za Rodriho jako náhradník a jako čtvrtý stoper, tak jsem s tím asi v pohodě. S tím, že ale primární teďka se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, což je stoper číslo 2. Já jsem tady vlastně nahodil Koulibalyho, protože to je momentálně jakoby top hráč, ale jak už říkal Dan, tak je mu prostě 29 a to není úplně politika City. Ale když se na to podívám jako čistě na další hráče,
tak hráč, který mi dává ze všech největší smysl, no, mám tu dva. Mám tady Upamecana a Škriniára. Upamecanovi končí smlouva, takže by byl za hodně dobrou cenu a asi i kvůli tomu bych šel upřímně do něj. Mu 21, už hraje, to teďka nevím, ale hraje jakoby pár let v základu Lipska, hraje tam výborně, potenciál v něm je obrovský, je vynikající na míči, je extrémně rychlej, takže přesně to, co Guardiola od svého stopera očekává. Škriniár není tak rychlej, ale Zaki je vynikající na míči, zase pro něj hrajou ty zkušenosti, ale bude brutálně dražší. A to je jako, že třeba bude stát třeba dvojnásobek toho, co Upamecano. Vzhledem k tomu právě, že Upamecanovi končí smlouva, že jo? Nebo má už jenom, bude mít rok do konce smlouvy. Takže já osobně bych volil Upamecana skrz právě ty finanční možnosti, kdy on nebude stát tolik. Takže za mě jako, abych vysekl ze sebe ty stopery, tak Laporte, Upamecano jako základní dvojice, Garcia jako stoper číslo 3, který bude pravidelně nastupovat, a Fernandinho jako ta poslední možnost jako na stopera, s tím, že v ideálním případě by tam jakoby nehrál, ale je tam ta možnost, že může tam nastoupit. A Stones, Otamendi out. Dante? Když momentálně řešíme stopera do základní sestavy, abych se určitě nedíval na to, kolik bude stát. My musíme prostě přinést to nejlepší, co jde, ať to stojí, co to stojí. Škriňár je ideální adept na to dělat dvojku do základu právě. Je pravda, že bude stát o dost víc než Upamecano. Je jasný, že Upamecano Lipsko opustí letos, ať už to bude do City nebo kamkoliv jinam. Lipsko nefunguje tak, že by si určitě nechalo odejít hráče zadarmo, oni to jedou na peníze, takže určitě teď právě Upamecana prodají, dokud to jde, což znamená, že by šel určitě hodně pod cenou, když vememe v potaz jeho obrovský potenciál na stoperu. Ještě teď se řeší v zákulisí odchovanec Chelsea, který teď hraje v Bournemouthu, ten Nathan Ake. Ten už se říká, že je to skoro hotová věc, jeho přestup do City, ale já to nepovažuji za okamžitou kvalitu, jako by byl právě Škriniar a Upamecano. Ať už to bude jeden z těchto dvou, nebudu mít nic proti, určitě záleží na rozpočtu, který Guardiola dostane na léto, na přestupy. Takže abych to shrnul, tak jednička Laporte, dvojka Posila, s tím, že Škriňár lomeno Upamecano, tam se shodneme, trojka Garcia, čtyřka Fernandinho, jelikož je to jeho pravděpodobně poslední rok City, s tím, že ještě bude dělat dvojku Rodrymu na defenzivním záložníkovi. Já mám popravdě pochybnosti o tom Škriňárovi. Na jednu stranu bude drahý, druhá věc, že jeho výkony určitě neboli tak fantastické ako v minulom roku. Môžeme to prisúdiť aj systému, že vlastne Conte zmenil systém na troch stopérov. Devery bol určite v tejto sezóne lepší ako Škriniar. Ja by som asi do Škriniara nešiel. Okay. To si myslím len také československé zbožné prianie a nemyslím si, že sa to reálne aj stane, alebo že sa to vôbec rieši. Je to skôr také To si určitě československá mediální bublinka. Já tomu taky upřímně moc jakoby nevěřím. On má jistý místo v základu, hraje se tam na tři stopery, je tam menší konkurence. Navíc v italské lize teď je o dost lehčí získat titul, než to bylo, když si Juventus slábne. Ty týmy druhého sledu, jako letos Lazio, právě Inter, mají o dost větší šanci se dostat k titulu. V City by to mělo složitý, určitě by nebylo lehký se adaptovat, byla by tam na něj velká tíha, protože tam se prostě každá chyba vidí a určitě pro něj dává větší smysl zůstat v Interu. Bylo by to pro něj o dost pohodlnější a proto mi připadá, že větší pravděpodobnost by dával ten Upamecano. Nebo bohužel, co já teď slyším, ten Nathan Ake. Protože ty si něco do toho chcel skočit? Já,
Jo, já určitě nesouhlasím s tím, že Škriniar by byl československá bublina, to za mě jako v žádném případě, protože já jsem dobře, to myslel v tom, lepší než v tom zmysle, já jsem to myslel v tom zmysle těch prestupových špekulací a v tom všetko, já jsem to myslel takto. Já nevravím, že je to bublina, jakože nafuknutá kvalitami. Já si myslím to, že pravidelně čítáme v médiách, že ten a ten Škriniar zaujíma se, podle mě nemáš absolutně důvod opúšťať Inter. Ani Inter ho nemá důvod akože pouštět. Jako spíš Inter nemá důvod ho pouštět, ale v momentě, kdyby se Škriňárovi... Takhle, za mě Škriňár by hrál okamžitě v základu City a Barcelony. Nebo a víš, že to máš fakt jako velký týmy. A já osobně bych si vybral teda Upamecana, ale to kvůli tomu, že by byl levnější, protože mu končí smlouva. Ale kdyby byli za stejnou cenu Upamecano a Škriniar, tak tam je zase rozdíl ten, že Upamecano je o 4 roky mladší. Takže zase tam má trošku výhodu, ale pokud se budeme bavit čistě jenom o kvalitách, tak za mě je Škriniar lepší jak Upamecano. Takže mě by to určitě jako nepřekvapilo, kdyby tam šel a podle mě by neměl vůbec problém se adaptovat a nemyslím si, že by to nezvládl nebo něco podobného. Za mě jako, kdyby tam přišel, tak to bude obrovský posílení pro City. A ten hráč, který donese tu okamžitou kvalitu, kterou si ty potřebuje. Jo. Tím se dá souhlasit, len ještě raz vysvětlím tu bublinku, jako jsem myslel, hej, že prostě nonstop se to řeší, ty přestupy, odchody a tak dále a tak dále. Mám tu ale ještě to se řeší všude, to jsou i zahraniční média. Jo, len určitě se to v československé tejto zverejňuje trošku viacej jako v Evropě. Protože Škriňar je momentálně asi jeden z nejlepších československých fotbalistů, a mě úplně nejlepší. Nejlepší. Mám tu ještě dvě jména. Nejlepší. Mám tu ještě dvě jména. Tým jedným je Marquinhos a tým druhým je Koulibaly. Ani jeden si nespomenuli Koulibalyho. Asi kvůli věku? A ceně převážně. Mm-hmm. Já kvůli věku, já ne kvůli ceně teda. Luky, jako raz, takhle za mě by Škriňár byl, za mě byl yes. Já jsem jenom říkal, že kvůli ceně, protože za mě by byl Škriňár dražší než Koulibaly dost možná, nebo by ta cena byla hodně, hodně podobná. Za mě možná ještě je dražší. Takže cena jako úplně moc smysl nedává, ale za mě ten věk, no. Tako, můžeme se bavit o věku. Na druhou stranu jsme v situaci, kdy City fakt potřebuje vynikajícího stopéra na tento post, Koulibaly to splňa. Prostě potřebuješ, jako jsme vraveli, okamžitou kvalitu. U Koulibalyho se asi nemusíme bavit, že by do City išel úplně v pohodičke. City je schopné zaplatit tu částku, která bude možná na úrovni 70 milionů eur. Za mě sumy jako 100 a podobné asi určitě nie. Mne sa riešenie s Koulibalym pozdáva, ale je to fakt, ako ste vraveli. OK, je tam vek, na druhú stranu, pozrite sa na Fernandinha, má 35 rokov a čo vystrája. Koulibaly nemusí byť riešenie na 2 roky. Ani na 3. Dám, ty ja proti Koulibalymu nic nemám. To, určite, to je otázka, určite, no. Ja som řekl ta cena hlavne z toho dôvodu, že jako ten pomier cena a vek, ktorý vlastne Koulibaly má, je jakoby o dost jiný než právě u Škriňara. Je jasný, že Koulibaly patří momentálně do top 3, ne-li top 2 nejlepších stoperů na světě. Je jasný, že odejde, ale pokud se nepletu, tak nejdražší přestup City byl 65 milionů. Pokud Neapol bude chtít více jak 75, nejsem si jistý, že vedení City do toho půjde právě. Tak samozřejmě určitě je u mě nějaká hranice, kdy Koulibaly ho koupit a kdy ne, ale za mě 70 milionů, já osobně jsem do toho šel. Luky, ty? Určitě, bylo by to určitě dobrý přestup, jednoznačně. Ale určitě bych s ním souhlasil a pochválil bych ho, ale jako lepší varianta je za mě ten Upamecano nebo Škriňár. S ohledem na ten věk. City nemají jakoby starý kádr, tam by nebyl jako problém, jako by byl třeba v Barceloně absolutně nebo v Realu. Ale nevím, hele, řeknu to takhle. 60% dávám tomu, aby přišel buď
Škriniar nebo Upamecano a 40% tomu, že Koulibaly. Teďka nemyslím jako co se stane, ale jako nějaký můj, co by bylo lepší. Asi skrz ohledem na ten věk, tak asi spíš ta varianta Upamecano Škriniar, ale v žádném případě bych nebyl ani proti Koulibalymu. Byl by to výborný přestup. Já se přikládám k variantě Koulibalyho právě. Za mňa to, čo City potrebuje. Výborný stoper, OK, vek, môžeme sa baviť, ale vek City momentálne absolútne nemusíme riešiť. Proste fakt top kvalita, ktorú môžeme prirovnať Van Dijkovi, to City potrebuje, aby konkurovalo Liverpoolu a proste ideš do toho. Za mňa Koulibaly jednoznačne. Dan, ty ako to vidíš? Nemiel bych si problém. Išlo by sa to Koulibalyho... Luky? Jo, jenom jsem říkal, že bych s tím neměl problém, že dává smysl. Já bych s tím určitě problém neměl, jak říkám, jako nelze odmítnout jednoho ze dvou nejlepších stoperů na světě. Jen říkám, že prostě to porušuje tu politiku, kterou si ty vede. Ale tady bych byl ochoten udělat výjimku, protože ta pozice stopera fakt hoří. A máš pravdu, že Koulibaly je ideální člověk na to, který by nám pomohl se vyrovnat Liverpoolu v té defenzivní části. Jo. Takže aby jsme to nějak zhrnuli, vy máte varianty číslo 1 toho Upamecana Škriniara, jak Koulibalyho a tam se asi naše cesty rozcházejí, zároveň se aj někde zhodují. Já Škriniara považuji jako, že je u něj hodně malá pravděpodobnost, že by přestoupil, jak jsem už vysvětloval před chvílí. Tudíž na prvním místě mám Upamecana, co se týče nějakého střízlivého a realistického pohledu, a na druhém místě Koulibalyho, když to spojím s tím, co bych si přál já osobně. OK. A určitě Stonce a Otamendiho pryč, to už jsme, na tom se shodneme všichni. Jo. Ja by som si Stonca akože nechal, ak by chcel zotrvať na tej pozícii 3-4, ale na druhú stranu tá cenovka, ktorú za neho dostaneš, je plne brutálna, lebo ty Arsenal môže za Stonca pýtať raketu peňazí. Povedzme si to úprimne. Arsenal potrebuje stopera, Stones je Angličan, fakt ho môžeš pýtať brutálne veľké prachy. Je to tak? Ja môžu ísť klidne za 40, čo? No práve. A Arsenal to podľa mňa je schopný vysoliť. Osobne by som do toho nešiel, ale oni sú toho schopní vysoliť. No a pro ne by to aj dávalo smysl, ale to tam taky hoří hodne na tých stoperech. Jo. Stones určite není stoper pro tým prvního sledu, ktorý hraje o titul. Myslím, že v Arsenalu by sa možná chytil s Davidem Luizem. To by byla krásná dvojka. To je ono. Prechádzame teda na ďalšieho borca a tým je David Silva, ktorý opúšťa Manchester City po sezóne po skončení Ligy majstrov. Za City odohral 433 zápasov zatiaľ, strelil 77 gólov, má k tomu aj 140 asistencií. Bavíme sa proste o najlepšom španielskom futbalistovi v Premier League. A čo teraz s ním? Kto ho nahradí? Môžeme sa baviť o Fodenovi, môžeme sa baviť o Silvovi, Bernardovi. A samozrejme je tu aj možnosť nákupu. Ako by ste to riešili vy, Luky? Nákup bych okamžite vyloučil, vôbec to není potřeba, a to akože vôbec. A osobne bych byl pro tú variantu Bernardo Foden. Potřebuješ tam tři kvalitní hráče na dvou postech, za mě dokonale vyřešený. De Bruyne, Bernardo, Foden, tři top hráči na dva posty. Za mě výborný řešení. Není Gundo? Potřeba. Gundo za mě není ofenzivní záložník. Gundo, když hraje, tak je za mě City horší. Takže já osobně nejsem fanoušek Gundogana, já osobně bych ho prodal. Takže asi tak. Ale za mě určitě Foden s Bernardem a Kevin vlastně hraje každý zápas, takže ten není potřeba, aby se nahrazoval, ale Foden a Bernardo, aby si vlastně zebrali tu druhou pozici a rozdělili si nějakým způsobem minuty. Dan, jako to vidíš ty? Vidím to úplně stejně. Gundogan si tady odehrál svoje. Jak říká Práža, poslední dobu to je, když hraje, tak jsme o dost horší.
moc nerozumím tomu, proč ho Guardiola pořád staví do Ligy mistrů, do jako defenzivní dvojice, ho tam vždycky předá navíc a už to není tak ofenzivní fotbal, jako normálně hrajeme v lize. Určitě o ten post druhého ofenzivního záložníka se budou prát Foden s Bernardem, což je jako určitě dobře, taky bych nikoho nového nekupoval. Jak jsem ještě zmínil, zkusil bych tam na nějaký pohár nebo něco Zinčenka na pár minut, třeba se chytí. Určitě bych to nevylučoval, ale abych to skrnul, určitě nikoho nekupovat, koupit spíš křídlo, protože bych přesunul právě Bernarda z křídla na toho ofenzivního záložníka místo Davida. Ja to mám asi nejako tak podobne. A... na druhú stranu, myslíte si, že fakt Foden nahradí Silvu, pretože tá minutáž Fodena, ok, v posledných zápasoch išla brutálne hore, na druhú stranu pozrime sa na neho za posledné 2 roky, koľko toho odohral, ako to odohral a tá príprava podľa mňa na to, aby prevzal ten post po Silvovi, je veľmi malá. Ja si... dokáže ho podľa vás Foden nahradiť Silvu už v ďalšej sezóne? Alebo tam práve také s tým, že nejako to bude, že proste bude ten Bernardo hrať väčšiu porciu zápasov. Luky? Ja som neříkal, že Foden ho nahradí práve sám, ale že práve Bernardo sa přesune ako do prostred a společně ho nahradí. To znamená, že si tu minutáž rozdělí a pak už bude záležet na obou dvou, kdo bude lepší a kdo bude dostávat šanci v těch větších a důležitějších zápasech. Ale jenom k tomu ještě dodám, tohle je moje řešení, které bych já udělal, ale nemyslím si, že se úplně stane pod Guardiolou. Za mě tam bude hrát hodně často Gundo příští rok. Viděli jsme letos, kde hrál Foden poslední zápasy. On vůbec nehrál uprostřed, on hrál na křídle. Foden hrál pravý, dokonce i levý křídlo v posledních zápasech. To je prostě úplný bullshit, ale to je prostě klasický Guardiola a jsou věci, které u Guardioli miluju, nedám není dopustit, je to podle mě genius, ale potom se stanou ty situace, které byl bych rád, kdyby se to nestalo, ale on tohle má ve všech klubech, že on dosáhne takový jakoby dokonalosti a potom se do toho snaží přidávat. To potom ničí. No právě, a on potom se snaží dostat jakože z té dokonalosti, chce dostat totální dokonalost. Totální dokonalost. No a to je právě to, že on by podle mě chtěl mít 90% držení míče a potom vypadá ofenzíva, že je tam Foden, Gundo, De Bruyne a Bernardo. A ve finále nikdo tam nikomu neuteče a všichni si jenom přihrávají. Což jako taky bylo to s problém City, ale to už bychom chodili jako úplně moc do detailu. Že prostě chybí, za mě nepřijde křídlo do City. Nevěřím tomu, za mě je větší šance, že přijde ofenzivní záložník než křídlo, ale to neznamená, že já bych to udělal. Za mě právě Bernardo je právě za mě ideální křídlo pro Guardiolu. To, že pro nás, nebo minimálně pro mě není, to už je věc druhá, ale pro Guardiolu je ideální a myslím si, že tohle by mohlo klidně si ty jako ne úplně pohřbít, ale tím stylem, že nedoženou prostě Liverpool. Stejně jako si nemyslím, že odejde Gundo, podle mě Gundo bude jako jeden z těch hráčů, že... Gundo Ganočky neodjde. Takhle. No a právě já si myslím, že Gundo s Fodenem si tak nějak rozdělí tu porci za Davida Silvu. Což já bych to v žádným případě neudělal. Ale že Gundo bude jako takový ten hlavnější a Foden bude hrát, že postupně se tam bude dostávat. A všichni budou říkat, že je mladý, blablabla a tak. Ale... realita, otázka jaká bude realita, ale nevěřím tomu, že by Guardiola to udělal tím stylem, jakým to já říkám, že Bernardo s Fodenem uprostřed, a samozřejmě jeden z nich vedle Kevina, a napravo, nebo napravo Sterling a nalevo nějaká posila nová. Ako reálně se hovorí o nákupe Torresa zo španělské La Ligy na krídlo, nevím, v akom to je teraz štádiu, či už je to len fakt nejaký bulvár, alebo už to hovorí aj serióznejšie zdroje. Dan, ty by si nám o tom niečo vedel povedať, pretože to je možno dosť rozhodujúca otázka, že ak už je to fakt nejaký novinár, ktorý je z nejakého vyššieho rangu, tak už sa o tom môžeme baviť, že fakt príde to krídlo a tá debata možno nabere trošku iný zmysel. Ako to je s tým Torresom? Príde, nepríde? No, to som práve chtiel zmínit. Jak si říkal, že je väčší pravdepodobnosť, že príde záložník než křídlo, tak ten Ferran Torres už má být údajně skoro kompletní záležitost.
píše to jako víc zdrojů. Samozřejmě, dokud to neřeknou BBC nebo někdo úplně na té nejvyšší úrovni, tak Bůh ví, co si z toho můžeme vzít. Ale já věřím tomu, že přijde a veme ten, tu pozici toho univerzála na křídlech. On taky může hrát levý i pravý. Věk ideální na to, aby k nám přestoupil. Dokonale zapadá do naší politiky. Mluví se o nějakých 40 milionech euro. Pro mě, za mě určitě dobrý nákup. Já ho nasledovaného sice nemám, hraje za Valenciu. Každopádně, aby sme ho trošku priblížili, má 20 rokov, je to pravák, hraje primárne na pravom krídle. V tejto sezóne La Ligy strelil 4 góly, má 5 asistencií a celkovo má bilanciu 44 zápasov, 6 gólov a 8 asistencií, ale čo, čísla možno nie sú nejaké extra. Na druhú stranu je to 20-ročný kluk, ktorý hraje za Valenciu. A práve jeho príchod možno fakt bude znamenať, že ten Bernardo pôjde do stredu. Prostě ty by to bylo možná super. Pokud by to znamenalo přechod Bernarda do prostřed, tak by to bylo podle mě výborný. Toho hráče jako vůbec jako nemám nasledovanýho, takže já jsem se chtěl právě zeptat, aby mi ho trošku někdo popsal. A myslím si, že i pro lidi, ale už se stalo, takže děkuju. Mm-hmm. Ako nasledovaného nemám ani já. Registroval jsem ho počas sezóny, že prostě 20-ročný mladík drtí za Valenciu, ale aby som vedel něco k němu víc povedať, to ne. To zase nebudeme za sebe robiť to, čo nie sme. Každopádně jeho príchod môže znamenať práve to, o čom sa bavíme, že ten Bernardo pôjde do stredu s tým Fodenom. Ešte Práša říkal, že by okamžite Sterlinga přesunul doprava. Jde o to, že když Sterlinga přesunem doprava, tak vymažeme Mahreze a já bych Mahreze nechal hrát tam, kde hraje do té doby, dokud je tak dobrý, jako je momentálně. On má životní formu, podle mě hraje ještě líp než v té titulní sezóně v Leicesteru. Jeho neuvěřitelný tah na bránu, dribbling, podle mě z levého křídla by neměl šanci. On vždycky si to tahá na ten střed, na tu svoji levou. Ty obránci nikdy neví, jestli jde do střely nebo do kličky. V tom je právě to, on Guardiola musel Sterlinga přesunout doleva, protože u Mahreze to určitě nejde. Jo. To souhlasím taky, po to se podepíšu. Sterling je za mě ideální vpravo, ale pokud tam budeš mít Sterlinga, Mahreze a Torreze, tak samozřejmě Sterling vlevo a Mahrez vpravo, to je jako jednoznačný. No. Jo, tam není asi o čem. No, to jako určitě. Prostě není to ideálne možno pre Sterlinga, ale pre blaho celého týmu je to určite to najlepšie, čo môžeš urobiť. Souhlas. A prostě nebavme sa ani o Fodenovi na ľavom krídle. Ona je jasný, že Sterling měl životní sezónu, že jo, loni. To byl nejlepší ofenzivní hráč v lize na pravém křídle. Byl prostě neskutečný. Ale zranění Saného, my jsme tam nikoho jiného neměli. Prostě jiná možnost nebyla, přesunul se tam, šanci dostal napravo Mahrez, chytil jí, nemyslím si, že se to bude měnit zpátky momentálně. Mm-hmm. A ještě by mě zaujímal váš taký osobný, nějakože osobný pohled na Guardiolu v otázce Fodena. Myslíte si, že fakt dostane v následující sezóně tak velký priestor? Protože já si osobně myslím, že on bude až za Bernardom a za Gundoganom. A že ten priestor fakt nebude taký velký, jako se už 2 roky rozpráva, Foden, obrovský talent, čo rozhodne je, ale ten priestor za mňa absolútne neprichádza. A keď si vezmeme, že so Sančom nejako naraz sa niekde dostali akože na nejakú úroveň a do povedomia, a kde je Sančo teraz a kde je Foden, čo týka už aj nejakými skúsenosťami, odohranými zápasmi a tým všetkým, tak sa to absolútne nedá porovnávať. A ja som voči Fodenovi trošku skeptický, čo týka Manchester City. Luky, ako to vidíš ty s Fodenom? Nie tvojimi očami, ale očami Guardiolu. Myslíš si, že proste dostane Foden veľký priestor? Nehovorím, že úplne veľký, ale že dostane fakt priestor, ktorý si možno zaslúži? To, co sa deje po karanténe, tak nasvedčuje tomu, že jo. Ja som tomu pořád skeptický, pretože v posledních 2 letech dostával extrémne málo príležitostí v úmieru k jeho kvalitám. To bylo mnohem míň, než si zasloužil. To, že je mladý, jedna věc, ale já kašlu na to, kolik je tomu hráčovi. On je fantastický, on je vynikající individualita, výborný fotbalista. A nejenom letos, ale už... A ne...
No. A nezabudajme, že má 20 rokov, že on prostě už potrebuje, ale to už není o tom, že má 16, on má 20. No jasně. A pozrime sa, kde je Sancho v jeho rokoch. Souhlasím, takže... Hele, takhle. Kdyby ses mě zeptal před karanténou, tak určitě souhlasím s tím, co říkáš. Teďka po té karanténě on relativně nastupuje sice na postech, který absolutně nedávají smysl, hraje levý, pravý křídlo, vlastně vůbec nehraje na tom postu, kde by měl hrát. Ale tak nějak se mi spíš chce věřit, že tu šanci jako dostane. No. Jestli je reálně dostane, to uvidíme, uvidíme. No. Já jsem tak 50 na 50, jako ono se klidně může stát, víš, vem si jako Garcia, ten nehrál nic, nic, nic a najednou začal hrát v základu. Teoreticky to může být i s Fodenem, no, ale... Na druhou stranu City nemá v City nemá v zálohe Stonesa s Otamendim, že musí hrať Garcia. Vieš, ako to no, práve to je to, co, z čeho úplne nemám dobrý pocit, pretože bude tam Bernardo, ktorý je fantastický, a bude tam Gundo, ktorý je oblíbenec Guardioli, takže nebude to mít jednoduchý Foden, no. A nezabúdajme na neotraciteľnú pozíciu De Bruyne, tak Kevin, jasný. Na to, že proste Rodri tam bude hrať a zrazu zistíme, že máme fakt troch hráčov na jednu pozíciu s tým, že Bernardo je vynikajúci, Gundogan je kôň Guardiolu a potom nám ostane Foden. Preto vravím, ja som ohľadom Fodena a jeho šanci pod Guardiolom fakt skeptický a posledné dva roky mi to, myslím, dávajú za pravdu. Ja souhlasím s tým, co říkáš. Ja souhlasím s tým, co říkáš úplne, ale mám v sobě taký ten kousek, že spíš možná doufám, než že tomu věřím. No. Jo, asi tak. Že doufá, že sa proste tú šancu dostane, ale veľmi tomu neveríš, respektíve veríš tomu menej. Dan, ako to vidíš ty s Foldenom, respektíve nejako to vidíš s ním ty, ale myslíš si, že fakt po tých dvoch rokoch dostane v nasledujúcej šance Folden fakt skutočnú šancu na svojej pozícii v základe City? Jestli to je tak už nikde. Oni sú dve možnosti, jak se z obrovského talentu dá vydřít nejvíc. Foden si vybral bojovat o ten základ v klubu, který ho vychoval. Sancho odešel, jak jste porovnávali, do jiného velkého klubu, kde dávají o dost větší šanci mladíkům, jako je on právě. On se jí chytil, teď o něj bude rvačka, budou se o něj prát největší týmy na světě. A Foden si vybral v našich očích tu těžší cestu, ale teď je ideální šance pro něj, aby se toho chytil a dokázal Guardiolovi, že na to má nahradit toho Davida. A on Guardiola o něm řekl, že je to největší talent, co viděl od Messiho. Tak nevím, jestli... Jo, ale povedal to už asi pred rokom a ty minuty stále neprichádzajú. Je to tak, v tom... Nedáva zmysel. On si to, podľa mňa, letos ešte nemohl dovoliť. O to jde. Proste, když máš rád základ Manchester City, musíš bejt unikát. Mít vedle sebe Kevina, nejlepšího záložníka na svete, nemôžeš vedle nej postaviť nikoho, kdo o tom nevypovídá. Jestli si Pep myslí, že na to Foden ještě není připravený, tak hold, ta minutáž nebude taková, jako by si asi představoval, ale jak říká Práže po té karanténě, už to, není to to, co by určitě chtěl, ale je to o dost lepší, než to bývalo poslední dva roky. A myslím si, že i když to teda nebylo na tom ofenzivním záložníkovi, ale možná to bude tím, že Pep se snaží najít ideální využití potenciálu, co Foden má v sobě. Jde o to, že když ho teď nechá poprat se s Bernardem o ten jeden post, tak jeden z toho vyjde vítězně a když to nebude Foden, tak Bůh ví, jak to s ním bude. Na druhou stranu, já si dovolím trošku jedné věci na mě, jako jsi tam povedal, že možná to nebyl priestor. Za mě sa môžeme baviť, že nebol priestor po minulé dva roky, kedy proste prvá sezóna, OK, tam City proste brutálne tú Premier League zničili. V minulej sezóne tam bolo proste rozdiel toho bodu, že fakt si City nemohlo dovoliť zaváhať a možno experimentovať s Fodenom. Ešte na ďalšiu stranu, táto sezóna, ako OK, vždycky my sa smiali, že Liverpool to môže spackať, pretože kto iný, keď nie Liverpool, ale proste od decembra ja si dovolím tvrdiť, že už bolo takmer isté, že fakt ten Liverpool to vyhrá. A za mňa sa mohlo s nasadzovaním Fodena už rátať trošku skôr a všetci sme vedeli, že Silva odchádza už toho roku. Proste je to dané už od minulého leta, myslím, že Silva odchádza. A vedelo sa to a aj tak ten Foden nedostal primeranú šancu
miesto toho Silvu. A fakt tá sezóna sa celý čas vyvíjala tým smerom, že proste Liverpool ten titul vyhrá. Tam myslím si, že od v decembri už bol náskok taký, že keby už aj toto Liverpool posral, tak to už to bolo neposrateľné. Ono tam šlo o to, že Pep určite nekoukal nahoru. Šlo o to, že Chelsea a Leicester se prali o třetí místo a United se za poslední dobu neskutečně zvedli. Od příchodu Bruna, on tam takovej bodový rozdíl nebyl na to, aby si Pep řekl, OK, letos je prostě naše druhé místo je naše a konec. Šlo o to, že dole prostě byly i týmy, který se o to prali. A teď je to momentálně 5 týmů, který má na to se kvalifikovat do Champions League, ale můžou to být ten 4. Ještě tam hrálo samozřejmě roli, že my jsme nevěděli, jestli vůbec bude moc hrát nebo ne. Není to tak, že by si Pep řekl, OK, teď o nic nejde, teď už tam můžu stavět lidi z akademie. Teď už tam Ako možno jo, že pozeral se aj dozadu. Na druhou stranu, to, že nás akýš Fodena, prostě to není, že ideš kvalitou o 4 úrovně nižšie. Ako OK, Silva je vynikající futbalista i všetko, ale to, že tam dáš Fodena, který sice má málo odohraných minút, bla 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 bla, ale Foden prostě není futbalista, který ti ten tým nějakou brutálně kvalitativně zníží. To já vůbec netvrdím, ale říkám, že já už do Pepové hlavy nevidíme, nevíme, jak to s tím myslel on. Z jeho hlediska asi na to nebyla ideální chvíle. Já bejt na mě, abych ho taky stavil častěji, ale já tam nejsem. Je tam Pep a ten o tom asi ví víc. Práža, ty by si staval v této sezóně Fodena trošku viacej na úkor Davida Silvu, který je sice vynikající futbalista, ale prostě ví, že odchází z týmu? Jo, ale nevidím problém hlavní v tom Davidově, ale v Gundovi. Extrémní počet minut dostal prostě Gundo, hrál hrozně moc často a zbytečně. Právě v těch situacích, kdy mohl nastoupit Foden. Jako reálně před karanténou Foden v Premier League odehrál, my jsme to počítali, ale bylo to totálně směšný číslo, že podle mě i Tahit Chong odehrál víc. A to s Chongem jakože... Schválně mám otvorného Gundogana, ten odohrál v této sezóně Premier League 59% všetkých minut a 57% všetkých zápasů nastoupil v základě. No. Čiže on odohrál 17 zápasov odohral, viac ako, možno 20 zápasov odohral v základnej zostave. No a to je úlet prostě, Gundogan, víš co. A kolik bude mít Foden? Foden bude, nebude mít ani 10% před karanténou. Jako. Schválně můžeš ještě rozprávať a už mám otvoreného je Fodena. No, to jsem zvědavý, kolik, jakoby po karanténě OK nastupoval, ale před tou karanténou tam ty čísla budou totálně směšný. To fakt budou na nějakýho úplně týpka, který mu je jako 16 a teď najednou vylez z akademie. Aktuálně má Foden 847 odohraných minut, čiže neodohral ani 10 zápasov. Ale to není v Premier League, ne? Bavíme se o Premier League. Aha. S tým, že vlastně 200 minut z tých 800 odohral v posledných 3 zápasoch. A do karantény, keď odohral borec 90, odohral jeden celý zápas. Fakt, jako... Opäť môžem vyťahnuť Vilkovú kalkulačku. Do karantény v Premier League 10 minút, 1 minúta, 14 minút, 6 minút, 23, 20, 10, no. 56, 1 minúta, 9 minút, 83, 27, 5, 90. Do karantény 355 minút, no, keď to je. Vydelíme 90, odohral takmer 4 celé zápasy. No, to je právě to, o čem mluvím, že to je absolutně směšný. Jako to je směšný, pokud se bavíme o talentovi, který má být tady, víš, jakože jednou top, velký. A takový ty keci, že největší talent jako Messi a tak, tak to je čistě jenom kvůli tomu, aby ho Guardiola uklidnil, že mu věří do budoucna. Ale jako ty minuty, které dostával, byly absolutně, absolutně směšný. Vem si, že tohle, teďka víš, že toho můžeš přirovnat prostě k nějakému hráčovi, který mu je dobrý. Kdyby mu bylo 17, neřeknu, ale jemu je reálně 20 a pokaždý, když nastupuje, tak on dokazuje, má fantastické statistiky v pohárových zápasech, on je výborný prostě, ale tu příležitost místo něj dostával Gundogan. A to je ten problém toho celého. Tam vůbec není absolutně žádný problém toho, že by se Guardiola bál toho, že by nebyli druhý a tak dále. Tam problém je ten, že on si vybral Gundogana na úkor Fodena. To je celý.
Tam není, samozřejmě Gindo odehrál nějaký zápas i jako defenzivní záložník, aby jsme to úplně zneházeli do jedné bubliny, ale spoustu z nich odehrál vedle Rodryho, anebo jakoby, že hrál Rodry, Gundo a Kevin. Určitě veľa, protože Rodri má brutálnu minutu, on hrál takmer všetko Rodri. Jo. Takže tohle je ten problém. Prostě Guardiola si vybral Gundogana na úkor Fodena v letošní sezóně. Můžem doufat, že to do příštích sezón bude lepší a že tu minutáž bude dostávat, ale reálně teďka je ta realita taková, že prostě on ty minuty mohl dostávat, ale Guardiola usoudil, že na to možná nemá, nebo mu tolik nevěří a tak dále. Což je za mě tak blbost ještě to jenom doplním. No, pojď Luky. Jo, ok. Hele, jenom jsem chtěl k tomu ještě dodat, že mě tohle připomíná situaci Pogba v United. Pogba byl prostě lepší než ty hráči, kteří hráli. Pogba byl lepší než kdo hrál tehdy v United, asi Cleverley, nebo tam dokonce hrál Pardji Sung uprostřed tehdy. A já, když jsem viděl zápasy rezervy, anebo když párkrát Pogba nastoupil, tak Pogba byl prostě lepší. Bylo vidět, že individuálně je jinde, jenom Ferguson se rozhodl mu tu šanci prostě nedat. Nedal mu ji, Pogba odešel, víme, co se stalo, to už je historie. A u Fodena mi to přijde hodně podobný, jenom s tím rozdílem, že ten plat, nekončí mu jako smlouva. Ale ty šance reálně dostává extrémně málo. Je tak. Tady není šance, že on odejde. On jakmile má trvající smlouvu, si ty ho v životě nepustí, kdyby se postavil na hlavu. Ale jak jste říkali s tím Gundoganem, to nebylo jen letos. Guardiola byl i sezónu zpátky přesvědčený o tom, že Gundogan prostě bude před Fodenem. A to reálně už Foden byl dost vyzralý na to, aby zostával o dost větší minutáž, než vlastně dostal. Mm-hmm. Jo, ja len doplním Fodenové čísla. On dokopy naskočil akože do veľkého počtu zápasov 36, ale tá minúta je fakt nízka, ale dokopy má fakt 36 zápasov a odohral iba 1628 minút dokopy vo všetkých súťažiach. Opäť ak si to rýchlo prepočítame, tak 1628 deleno 90 je reálne 18 plných zápasov, tak má štatistiky 8 gólov a 9 asistencií. To je prostě na 19 alebo 20 ročného chlapce. To jsou brutálne čísla. To sú. A ja si nechcem ani predstaviť, aké čísla by mal, ak by hral fakt základ. Alebo ak by hral aspoň to, čo Gundogan. To si ani neviem predstaviť, pretože to by sme boli úplne podľa mňa z Fodena hotoví. A je to trošku smutné, že tu máme tak vynikajúceho anglického futbalistu, tak obrovský talent. Môžeme povedať, že možno ak teda nic sa neposerie, budúcu legendu City, ktorá proste dostáva tak málo priestoru s takými kvalitami. Snad si to nebude musieť jen predstavovať a už to bude dřív nebo později s realitou. No. On, jo, jako ale jeho má pomalu kanadský bod na zápas. Teda na 90 minút, přesně. Ne? Na 90 minút má kanadský bod na zápas. Pomalu. Je to tak? A to je na 19, teď mu bylo 20, tak 20-letého ofenzivního záložníka v druhém nejlepším momentálně anglickém týmu. Podle mě je to neskutečný. A bude to snad už jen lepší. A snad hlavně s většou minutážou. Nechci jako kecat z hlavy, ale ty statistiky bude mít dost porovnatelný i s Gundoganem a to kolika násobně má větší minutáž Gundogan, že? To bude mít mnohem lepší, podle mě. Gundo určitě nedal 9 gólů, tomu nevěřím. Foden mal 8 plus 9 vo všetkých súťažiach. Schválně otvoríme si aj Gundyho. On kopal penalty ještě před než se to ujel Kevin. Okay. Gundy v této sezóně celkovo 5 gólů, 5 asistencí a 47 zápasů. No. A minutáž 3200 minút. A pri Fodenovi sme sa bavili, že mal 1700. No. Čiže odohral dvakrát viac toľko ako Foden a má čísla 5-5. Přijde Gundogan ako úplná jako brzda do toho středu. Jestli on Guardiola tím chce tu hru sklidit, nebo já vlastně si ani nedokážu sám vysvětlit, proč to dělá. Nejvíc se to děje v Lize mistrů proti velkým týmům. Pep není prostě tak nebojácný, aby šel vší útočnou silou, co má, nevím.
Já se nepamatuju, že by tohle dělal v Bayernu nebo v Barceloně. Dělal to všude právě, ve všech klubech to dělal. Dělal to, teďka nevím, jestli v Barceloně, ale myslím, že i v Barceloně, že tam dával Keitu snad do středu hřiště. Ale nejsem si úplně jistý, teďka jich nechtěl kecat, ale v Bayernu to dělal 100%. Tureho, ne? Tam dával tehdy. Barce? Ne. Já myslím, že to byl Keita. Že to byl právě, a já si, už je to fakt dlouho, takže mě se to trošku možná míchá, ale mám takovej pocit, fanoušci Barcelony, pokud to sledují, tak můžu napsat do komentářů, ale právě, že Jaja odešel docela jako brzo, ale on tam přišlo mi, že tam dost často právě dával Keitu na ty velký zápasy, ale potom, a úplně nestrčím za to ruku jako do ohně, ale vím, že potom v Bayernu se to 100% dělo a už v Bayernu se kritizoval za to, že ve primárně venkovních zápasech v Lize mistrů se vždycky posral. A jo. Kvůli tomu často i Bayern potom třeba vypadl v těch zápasech, protože prostě nehráli svou hru. Celý rok hráli stejně a v těch velkých zápasech to z nich stejný problém i teďka. Za mě ani proti Realu nehráli vůbec dobře ten první zápas, i když ho vyhráli. Nebyl to žádný výborný výkon, i když vyhráli na Realu. A otázka je, jak to bude do budoucna, ale tohle je Guardiolův problém, za který je asi nejvíc ze všeho kritizovaný, ale prostě Guardiola je takovej, kritizujte ho a on to bude dělat ještě víc. To jsou všichni. No. Takže tak. Hele, Vilko? Schválně jsem si otvoril Barcelonu v roku 2012, to byla vlastně posledná sezona Guardiolu v Barcelone, semifinále s Chelsea. A pozerám na tú zostavu a máme tam Piqué, Mascherano, Puyol, to je akože obrana, a stred pola Busquets, Xavi, Cuenca, Iniesta, Fabregas, Messi. Mm-hmm. Potom tu máme druhý zápas. Jo, je tam Busquets, Fabregas, Xavi, Iniesta zľava, Messi, Sanchez, jo, Alexis. Sorry, tak to bude ten Fabregas možná, že on tam spal toho Fabregase možná na ty velký zápasy. A je to fakt mega dlouho, já už to úplně taky nepamatuju přesně, ale je možný, že tam spal toho Fabregase máme... a Iniestu tlačil na křídlo, že tohle byl ten point. Jo, a potom tu máme rok 2011, semifinále s Realom Madrid a... Uh-huh. OK, ale tam to možno bolo vynútené, ťažko povedať. Každopádne zostava bola David Villa, Messi, Pedro a v strede bol Xavi, Busquets, Keita. No, tak ale tam Iniesta nie je ani na lavičke, čiže on bol možno zranený, ťažko povedať. Je to možný. Ja som si jenom pamatoval toho Keitu, že niekde ho tam jako práve dával na tie veľké zápasy a na Fabrega som sa teda úplne zapomnel, ale to si mi teďka pripomnel s tým, že Iniestu pak tlačil do toho jakoby křídla, no. Jo, každopádne môžeme ostať kľudne pri tom, čo je teraz a proste Guardiolovi niečo funguje a ničí to, čo je škoda. Mm-hmm. Ale je to fakt dlouhodobý problém. Je to dlouhodobý, no ne, jenom, že to je dlouhodobý problém, že to není něco, co se děje v City, ale Guardiola je za tohle kritizovaný celou kariéru, úplně celou. Proto v Bayernu, jak nevyhrál ligu mistrů, tak na ní šla kritika, ale to bylo částečně právě kvůli tomu, že on vždycky měnil to, co mu jako fungovalo celou sezónu a drtil ty týmy, tak on vždycky, nevím, jestli jako chce být za každou cenu genius a snaží se udělat nějaký takový... Asi. No překvapit soupeře, on nejvíc koho překvapí, jak jsou jeho vlastní hráči, že jo. Reálně ti mám. Fanoušky. No, fanoušky možná taky, ale... Takže já jako nejsem úplně fanoušek tohohle. On jako nikoho nepřekvapí tím, že tam pokaždý dá Gindogana. To jako není už pro nikoho překvapení. On prostě každý věnkovní zápas, když se mistrů tam dá Gindogana, tak jako tím soupeře úplně moc nepřekvapíš. Nebo tím... nevím, jak přemýšlím. No, nevím, jako zajímalo by mě to, rád bych mu viděl do hlavy, ale... No tak, no. Jo. Jinak, Vilko, co tam ještě úplně máš, protože za 15 minut nám začíná, ani ne, za 10 minut začíná United, jakože zápas. A potřebujeme ještě zapnout stream. Mal jsem tu ještě stream, jednu tak. Věc. Mm-hmm. A to bylo to, že vlastně Aguerovi končí o rok kontrakt. Máme v útoku Jesusa. Mm-hmm. Ale čo s tým? Či je prostě ten Gabriel Jesus adekvátna náhrada za Aguera? To bolo jediné, čo tu ešte mám, inak úplne sme na konci toho, čo tu mám, fakt. Okay.
Už len útok bol. Okay. Je to jediný akože point, ktorý sme neprebrali. Jo. Inak ideme všetko rad radom. Jo. Hele, ja za mňa Guardiola, teda Guardiola, ty vole. Za mňa Agüero je fantastický útočník a není vôbec žiadny dôvod na toho měnit. Takže 100% je tuhle další sezónu číslo jedna, není o čem. A pokud... Malo to být skôr o tom Jesusovi, že či... Chápu, ale my se furt bavíme... Bude schopný být jednotkou někdy v City, alebo na to absolutně nemá. To je otázka jako do budoucna, která podle mě není aktuální. Za mě jako není vůbec aktuální, protože Agüero nemusí hrát jenom rok, že on klidně tu smlouvu může o další dva roky prodloužit, takže za mě to jako není zatím aktuální. Mhm. Každopádně mám tu aj nějaké akože staty, které ještě vám prečítám, potom dám na tvoj názor na Jesusa. Jesus, 58% všetkých minút v Premier League, 13 gólov, 8 asistencií, celkovo 50 zápasov, 21 gólov, 13 asistencií. Agüero, končí mu kontrakt po ďalšej sezóne, dôležitá vec. Dal gól každých 90 minút v Premier League, celkovo Premier League 24 zápasov, 16 gólov, odohral 44% všetkých minút. A celkovo štatistiky 32 gólov, 32 zápasov, 23 gólov, 4 asistencie. Dan, ako to vidíš ty s pozíciou útočníka? Prvá otázka, podpíše Agüero kontrakt? Druhá otázka, ak nie, to vás, ok, City ho nepredá. Každopádne, bude Jesus tým hráčom, ktorý nahradí Agüera, alebo mu prischne post takej dvojky? Respektíve 1,5 za nejakým iným útočníkom, či už Agüerom alebo novou posilou, ktorú budeme možno riešiť o rok. Tak za prvý Agüero je v rámci City nenahraditelný podľa mňa. A když už by niekto měl, tak určite ne Jesus. Co ten kluk spálí, to je neuvěřitelný. Kevin by nemusel mít 20, ale klidně 35 asistencí, kdyby Jesus dával to, z těch šancí, co by Agüero dal góly, tak určitě nedokáže nahradit Agüera. Buď se smíří z rolí dvojky v týmu, nebo odejde do nějakého slabšího týmu. A doufám, že ještě se to teda sice nějak neřeší v zákulisí, ale doufám, že teda Agüero prodlouží aspoň ještě o dva roky. Určitě na to má. Teče pořád 90% stoperů v lize, takže prostor se taky najde pořád. Není důvod ještě řešit podle mě pozici hrota, tam nás bo to zatím netlačí, ale abych ti odpověděl na otázku, tak Jesus určitě podle mě nikdy nebude náhrada za Agüera. Mám úplně stejný názor, se všem všude. Ty spálené šance jsem chtěl přesně vypichnout, čiže takto. OK, máme všetko. Hezu. Takže vám děkujeme, kterým jste dopočuvali až do konca, děkujeme aj Danovi za super názory. Děkuji za pozvání. No a vidíme se někdy inokedy. Práža, povedz nám čarovnou formulku a jdeme dál. Asi Vilko chtěl slyšet, že byste se měli přesně tak, jak chcete. Tak pa. Jo, čau. Ahoj.